Dobrý den, dneska tady si zahráme Zero Ball Battle Royale a doufám, že dneska dáme win. Uvidíme, vychádáme jenom to Star Wars update, takže si uvidíme, jestli budeme padat na ten Star Wars a získáme to NPCčko, získáme kurz, získáme to jejich písmo a my doufáme, že dáme win. Dneska určitě uvidíte aspoň top 10. Tak já nevím, jestli se tady načte. A kdyby něco ještě nejsem Epic Partner, ale jako sdílejte to Epiku, protože doufám, že chci můj životní scény být Epic Partner, takže jo, takže doufám, že to nás sdílíte Epiku, aby viděli, jak se snažím a že chci být Epic Partner. Tady dostaneš mluvit. Dostaneš ve hře. Ty bříku. A i ty hádesy. Jo a minulou hru, ty jsem potkal banána, kámo. Jsem banána, lidi. Kámo, ale naštěstí mě ten banán nezabil. Už myslím, prasa, ale děláme statistiky, tak měl 8 kg reálně ten banános. Takže padáme. Tady jde typno. Jo, tamhle. Takže padáme, vás skočíme prohli. 3, 2, 1, teď. Padáme. Doufám, že dneska dáme win. Ano. A možná bych do toho mohl zakomponovat i ty buildy. To s kámošima hrajem buildy. Takže to dneska podle mě bude dobrý. Že jsme dneska rozehraný. Padají sem nějaký capci, jo, mám takový samozřejmě, ale. Kámo! Určitě jsem neměl zbraň, že jsem nemohl. Jo, neměl jsem zbraň, že jsem nemohl, jo. Kámo, nebo otevřela hodnou tu času. Tady tak, doufám, že zabije. No, ano. Ale kámo, tady tohle NPCčko je to pravděpodobně, to já se nejvíce na ty NPCčko načte. Mýho kámoše jednou revivenul to NPCčko, kámo. Kámo, nevím, proč si tam nevzal tu kůž, která tam byla. Tam to je nuba, taky nůskyňák. Já jsem neměl zbraň, tak jsem kámo nemohl. Padáme tam znova, kdyby něco. Prostě dneska hraju ty doby, nebudu top 10. Protože že tady je vlastně task, když to tady to na zeď. A tady uvidíte tady to. Prostě jo. Uvidíte tady tenhle task. No, prostě nechali. A tady jsem teďka googlej. Hraju často buildy, už se učím i editit, jako jo, pak vám budu to. A padejte tam, i když je to pod autobusem přímo, protože lidi tak na to potom chci den nebo hodinu potom updateu úplně zapomněli, protože tady jsou tady ty staré věci.
spadne. Tak mi to DMR-ko, aby... Kámo! Jako byl. No, dneska jsem spíš hrál to. Dneska jsem spíš hrál Tycoony, jo, takže... To budu úplně buildy, jo, takže... Kámo, těžák! A stejně mu ten bod vydát, jo. No. Je 12. Když máme to, kdybychom dali ven, kámo, to potom ukážeme na tom. Jako hrajeme k Inboxu, jo. Tam to je normálně počítač. Nevím tady ten alkohol. To jsou. To jsem dělčinu, takže to mohlo dát. Ona nic nevzala nechtěla. Dávám už pedál. Doma vypadá na Star Wars, jo. Pro ty jako před touhle, jo, jsem měla fakt FBC, které jsem věděl, že tady mám méďáko, jo. Tady kempěj, kempeři, ale jednou jsem dali ven a byli tam dost méďáci, jo. Třeba jsem mu jednou dal své takový easy peasy. Padáme do toho tam, takže to bude tady. Jestli mám nějaký štěstí na to typování. Dobrý. Já jsem zvědavý, ale pro mě tam nic nevidíte. Padáme, doufám. Padáme. Já mám tady ten Hadesův základě, nevím, co tam je, kámo. Vytěž to. Tam se stojí linička. Jo, kámo. Kámo, odtaď, kámo. Tady jdu. Jau, kámo, tady. No, teď jsme spíš budeme trénovat. Dneska nemám štěstí, kámo. Na to Star Wars, kámo, jo. Dneska nemám spíš štěstí, dneska jdu spíš trénovat. To mám. Please don't play. I can more than the convention. Píš se bude tady a tady bude, tady to určitě bude. Podívám. Tady jako nevidím. Edit colors. Yes, mám to. Co? To nejsem takový Game Boy.
No. No tady. Tady to. Publiky. OK, nebo publik. Počet stejně nikdo nehraje. Čeští hrajou, tam to dnes. Teďka jako úplně hrajou největší najstraci. Jo. To může dát kniha, takže, no, ale kámo, tady všechno, že se jedou dost český méťásy, jo. A mám gabu, že tady mám třeba i fleše, kámo. Mám tak. Ja, aha. Ja to totalnie easy. Yeah. Kurka, no. Ja nie zostawiam. Mám meditovat směny. Sorry, kámo. Samozřejmě 9. Nebo ne, 9. Víš 13. Víš 13, hraju od 9 let. Kámo, tak já nevím. Že jsem hrál 9 let Zero Build, že jsem hrál celou dobu na Zero Build, a teď teda asi 8 měsíců trávilo. Tak já nevím, easy. Jo. Takže easy hotovo. Jo. Zkusím tady. Já teď tam koukám, že to easy tady si dám. To už se doběhne. Já to už musím nenaučila lidi spadnout.
teď bude hrát můj teď bude hrát můj kámoš. Tak udělali jsme super paraditu, zahrali jsme si hru, nebyla moc dobrá, ale vy víte, jak jsem špatný, jo, takže jo, a tak na shledanou.